Thank you.

Hezký nedělní večer, dámy a pánové. Samozřejmě přihodilo se to, co se přihodívá občas, ale já jsem na to připravený, mám tady víc kamer. Ještě než přejdeme k věci, můžete se tady porozhlédnout po mém malém studiu, něco je v něm jinak. Co je v něm jinak, to si určitě všimnete. Protože už se stalo takovým zvykem, že obvykle na podzim se vám chlubím s výsledky roční práce, vydávám knížku. Dnes je to ještě o něco zajímavější, důležitější z toho důvodu, že se vám chci pochlubit s výsledky 2,5 roku dlouhé práce. Respektive s jedním výsledkem 2,5 roku dlouhé práce. Takže dámy a pánové, dnes si položíme a odpovíme na otázku, jak to tedy s těmi Štěchovicemi bylo. Kdo jste četli moji knížku Štěchovický poklad, konec legend, tak víte, co Štěchovice nejsou a když jsem ji vydal, začal jsem se pídit po tom, co Štěchovice jsou. Štěchovice jsou elektrárna, to důležité pro nacisty byla elektrárna. Potom se samozřejmě nabízí hlavní otázka, když tedy byly Štěchovice pro nacisty tak důležité a ta elektrárna tak důležitá věc je kam ty dráty vedly kde byl tedy ten plánovaný provoz, ta spotřeba. No a na tuto otázku si dneska odpovíme. Já už jsem se částečně z výsledky svých výzkumů tady svěřil, takže vy pravidelní diváci odpustte prvních šest slajdů. To je pro ty, kteří přišli později a nesledovali stream číslo 82, ve kterém toho bylo hodně. Respektive bylo tam to, co jsem tehdy věděl, tak aby jim stream číslo 117, tedy ten dnešní, dával smysl tak to zkuste, prosím, prvních šest kousků přetrpět, jenom si to připomeneme. Už víte, že Štěchovická přehrada s elektrárnou, později elektrárna My, se stavila od roku 1938. V roce 1939, když přišli Němci, tak tu výstavbu skoro zastavili. V roce 1940, když se tedy upravili plány, začalo se stavět znova, respektive pokračovalo se v Hrázi a v elektrárně a přišel nápad ústředních elektrárních postavit přečerpávací elektrárnu. Ta se stavila, byla určité zpoždění oproti té klasické elektrárně až do roku 1943 co se stalo důležitého v roce 1943. To, co vidíte, tak to je jedna historická fotografie a čtyři mé fotografie z operace Gunnerside. Jsme v Norsku, jsme ve Vemorku, kde je tedy ta obrovská budova, to je továrna na výrobu umělých hnojiv, to za ní, co není za to uprostřední vidět, ale je vidět na té fotografii nahoře, je elektrárna Vemork. Elektrárna Vemork vznikla v těsném sousedství bývalého vodopádu, měla výkon asi 100 MW a Později tedy k ní byla postavena ta obrovská budova, ve které se elektrolízou rozkládala voda a ve 30. letech se zjistilo, že se tam dá na tom hezky separovat těžká voda. Za objev těžké vody padla Nobelovka v roce 1934 a až do války se mělo za to, že těžká voda ne břehy mele, ale že by se dala využít v léčbě rakovinných onemocnění a různě se s tím experimentovalo. Ovšem, zároveň se tušilo, že těžká voda může mít klíčovou roli při výrobě atomové bomby. To se teda jenom tušilo, tušili to jak Němci, tak to tušili Britové a proto vymysleli operaci Gunnerside 16. února 1943, nedaleko elektrárny se skočili. Parašutisté neprostupnou soutězkou se dostali až do sklepa té továrny, který tedy vidíte na jednom, v současné podobě na jednom ze snímků dole a zničili tam separaci těžké vody. V tu chvíli tedy byli nacisté bez hlavního zdroje právě těžké vody a jednak se pokoušeli tu výrobu tam obnovit, částečně se jim to podařilo docela rychle v průběhu několika měsíců, ale zároveň hledali, hledali, náhradní lokalitu, k tomu jsou samozřejmě doklady a potřebovali místo, které by bylo dostatečně zásobené elektrickou energií a, a to elektrickou energií, která jde snadno zapnout, snadno vypnout, protože potřebovali chvíli elektrolízu, potom potřebovali odseparovat vzorky, tudíž nabízeli se právě vodní elektrárny, kde tu turbínu nastartujete, schodíte zase, jak potřebujete. Do toho ovšem přišla další britská operace v květnu 1943, respektive 16. května, operace Chestis, při které se spojenci zaměřili na přehrady v Porůří, zcela zničeny přehrady Méne a Edrze a vlastně dá se říci, až do bombardování Hirošimi a Nagasaki to bylo vůbec nejefektivnější bombardování Všech dob, protože pouhých 19 bombardérů zničilo 125 továren, 25 mostů, tisíce hektarů orné půdy, zaplaveny byly podzemní doly. No, škody byly, škody byly obrovské. V tu chvíli tedy si Němci uvědomili, že pokud někde potřebují provozovat dostatečně silný energetický zdroj, tak by to mělo být někde mimo dosah spojeneckých bombardérů a ideálně. Někde, kde bude i klid. Což tedy nastalo ve Štěchovicích. 7.7.1943 Hans Kamler dává nejvyšší prioritu výcvikovému prostoru SS Benešov. My už dneska víme, že Hans Kamler byl stavební inženýr, který tedy nebyl žádný myslitel, žádný vědec, který vymýšlel tajné zbraně, ale on dostal prostě za úkol pro výrobu tajných zbraní zajistit potřebné prostředky. Jednou z nich byla elektrická energie. To, co vidíte nalevo, tak to je onen na tomto kanále už velmi známý dopis. Státnímu sekretáři Karlu Hermanu Frankovi, na základě kterého byla vydána směrnice, že tedy stavbu od ministerstva veřejných prací přebírá přímo úřad říšského protektora dozor a vedení, zároveň tedy byla stavba, dá se říct utajena od roku 1943 až do roku 1945. Prakticky nemáme žádné fotografie ze stavby a zároveň tedy bylo určeno, že kdo chce přijít na stavbu, musí mít písemný souhlas přímo říšského protektora. Zatímco elektrárna se stavěla, její první soustroj šlo do, do provozu na podzim roku 1943. Vedení bylo něco trošku jiného. Už v prosinci 1941 bylo zasláno Stěchovické radnici obecnímu úřadu dopis, respektive vyplněný formulář od ústředních elektráren, ve, kterých, ve kterém se píše, že tedy vedení vysokého napětí. Které probíhá katastrem Štěchovic, bude 5. ledna 1942 uvedeno do provozu. Prosím pěkně, toto je fotografie, to, co vidíte, ta, to mnoho dřevěného lešení, to je budoucí elektrárna. A toto vzadu, tam, to je právě jeden ze sloupů předmětného elektrického vedení, který vlastně vedlo přes katastr Hradištka směrem jižním a v provozu bylo už od ledna 1942, téměř dva roky předtím, než vůbec štěchovická elektrárna vyrobila první elektřinu. A... Ještě tady chci zdůraznit, že v roce 1942 se zastavovaly veškeré pro válku nedůležité stavby. V dalších letech se ubíraly i ty důležité. Ovšem ve Štěchovicích se makalo naplno až do května 1945. Dá se říct, že Štěchovice byla poslední důležitá stavba nebo jednou z posledních důležitých staveb, jak si dnes tedy ten rozsah rozšíříme. Přímo do roku 1945 se tedy jelo a jelo až do poslední chvíle. Kam to vedení vedlo? Tak to modří už samozřejmě vědí, že tedy bylo to, co vidíte vlevo nahoře, tak to je plán sítí z roku 1949, který mě navedl, že tedy ze Štěchovic, respektive z Vraného přes Štěchovice vedla 100 kV spojka na rozvodnu, nově postavenou rozvodnu v Mirovicích. Dále to, co vidíte napravo nahoře, tak to je schematická síť právě z roku 1945, kde je tedy rozvodna Mirovice vedená je pod názvem Lety. A vidíte, že do ní teda vede propojení ústředních elektráren přes Zvírotice. Mimochodem Zvírotice měla být další z plánovaných elektráren z toho dá se říci prvorepublikového projektu, který nakonec tedy po druhé světové válce byl nahrazen tedy těmi gigantickými z tehdejšího pohledu gigantickými přehradami orlík a slapy. Z letů tedy vedly dvě, dvě propojení na příbram, jedno přes Bohutín, končilo na dole Ana, další přes Huť na hlubož do síť západu, energetiky a propojkou rovněž na důl Ana. To je docela zajímavé, protože tedy mě v hlavě v tu chvíli, když jsem tohle to zjistil, tak mě za Začal strašit takový drb, který se v příbrami vyprávěl, že po osvobození Rusové tahali jakési podivné bedny z dolu Ana. Prosím pěkně, Důl Ana úplně nepotřeboval elektřinu, protože měl to nejdůležitější. Těžní stroj byl parní až do 70. let minulého století, kdy byl Důl Ana uzavřen. Přesto měl Důl Ana svoji vlastní elektrárnu, napojenou tedy na dvě větve jeho české energetiky. Pojďme dál v té příbrami, ještě poslední, ještě poslední opáčko. V roce 1944 bylo určeno, že budovy zavřené vysoké školy Báňské budou předány konglomerátu Waffen Union, který vyráběl zbraně pro jednotky SS. Byla to brněnská zbrojovka, byla to plzeňská škodovka, byly to další firmy. A ono bájné vývojové středisko Tohoto, tohoto konglomerátu leželo v příbrami. Zároveň tedy se v roce 1944 stěhuje do příbramy Rolf Engel, přímý konkurent Wernera von Brauna, tvůrce rakety na tuhá paliva. Nedaleko příbramy u obcela se budovala raketová střelnice. Ovšem, v tom roce 1944 se v příbrami objevují takové, řekněme, podivné vysokonapěťové přípojky. To, co vidíte nahoře, to je přípojka do dnešní střední průmyslové školy, kdy byla namalovaná tak, že dokonce narušovala regulační plán budoucích ulic, které tam tedy v tou dobou nestály. Ovšem, byla to přípojka natolik důležitá, že prostě se na nějaké námitky města, že tam nepůjde postavit bloky domů, vůbec nehledělo. Spodní obrázek je právě nakreslená další, vysokonapěťová přípojka do budovy bývalého chudobince, tedy o, tehdy označovaného jako objekt 4. Pokud můžeme namítnout, že tedy to bylo asi pro ty nacisty důležité pro vývoj raket, tak prosím pěkně pro vývoj raket potřebujete, jak říkám, světlo nad rýsovacím prknem, nic víc, Každopádně minimálně v té budově průmyslovky byly stůženy stropy. Takže, jak jsem se ptal, energetika vedení vyššího napětí je spolehlivější, tudíž tam potřebovali buď to víc energie, anebo tam byla velká, velký nárok, řekněme, na spolehlivost, na přesnost. Co je takový drobný nedostatek této mé teorie? Obě tato vedení jsou příliš tenká na to, aby dokázala spotřebovat prout, který vyprodukovali Štěchovice v okamžiku, kdyby tedy jeli naplno všechny čtyři soustrojí, což je nějakých 60, víc než 60 MW. Tudíž co bylo třeba udělat? Bylo třeba pátrat dál. Já jsem už tou dobou měl k dispozici některé materiály, které jsem, jak jsem zjistil, člověk je v zajetí své vlastní hypotézy. Když proto, tedy když v materiálech člověk hledá přípojky na příbram, najde tenké přípojky na příbram, zatímco toho skutečně tlustého vedení, které vede většinu elektřiny, si nevšimne. Tudíž jsem si toho nevšimnul až do chvíle, než jsem zjistil, že příbram sice hezký, ale tam tak maximálně experimentovali zatímco co výroba musela být někde jinde. No, co, k čemu jsem došel? Tram, tarará, toto jsou materiály jeho české energetiky, uložené ve státním okresním archivu v Českých Budějovicích. Z nich vysvítá, že někdy mezi lety 1942 a 1944 byla postavena vysokonapěťová přípojka Mirovice Strakonice s daleko silnějšími dráty. Tehdy se pracovalo s, dráty o ploše kolem 20-25 mm čtverečních, tím, co tady postavili solidní 70 sedmdesátky, bylo to to nejsilnější, co měli. To, co vidíte nalevo, tak to je právě zakreslená ta přípojka a ta věta, respektive ty věty, které, kterých jsem si vůbec nevšiml, jsou napravo. Takže pojďme se podívat. Pro přenos největší části výkonu odebíraného od ústředních elektráren bude vybudována nová linka Mirovice-Blatná-Strakonice podle projektu o průřezu 70 mm čtvereční aluminium, tedy hliník, která prozatím nebude mít žádný odběr po cestě a tak dále, dále se tvrdí, že tedy tam ve Strakonicích už jim poklesne napětí, tudíž že to budou muset dohánět transformátorem. Co z toho plyne? Plyne z toho jednoduchá věc, oni vlastně potřebovali ten prout od ústředních elektráren dostat do Strakonic. Což je poměrně zásadní zjištění, trvalo mi to pouhého půl roku, než jsem si ho všimnul. Bohužel, nedá se nic dělat, mohl jsem to vědět všechno o půl roku dřív. Pojďme se znovu podívat na, na ten o něco větší výřez z té rozvodny Mirovice, tedy tady označené lety. Když se tak jako podíváte, tak se dá říct, že v uvozovkách všechny dráty vedou do strakonic, protože jednak je tam stará přípojka právě přes ty bubovice, krasejovice ta vede tedy do Strakonic přes několik odboček, potom je tam přes Škvoretice vedení 3x20, to, jsou, to je tam vedení, to je to vedení, ze kterého vedly přípojky, potom je tam tedy to nově postavené 3x70, to je mezi nimi uprostřed, no a když se podíváte, tak z těch letů vede do Písku, vedou další dvě propojky, které jedna z nich přes vodní elektrárnu Letoštice, tu dneska najdete na dně Orlické přehrady, a z Písku další dvě Opět do Strakonic. Tedy Strakonice byly, řekněme, velmi dobře zásobené elektrickou energií, protože ty dvě linky odspodu to jsou linky od hlavní, tehdejší hlavní elektrárny jihočeské energetiky v Midlovarech. Co to tedy v těch Strakonicích mohlo být? Pojďme dál. Když jsem se díval na to, co byly důležité provozy, energeticky náročné provozy za druhé světové války ve Strakonicích, byly to dva průmyslové areály. Jedna byla Fezárna, jejíž část byla převedena pod společnost Strakoverke. Strakoverke byla opravna leteckých motorů firmy Junkers. A zároveň to byla zbrojovka. Tudíž máme tady dvě, dva hlavní kandidáty. Já jsem teda šel ještě po té Jehočeské energetické síti a řešil jsem teda dobře, kde stavěli nové trafačky. Ten, těch, těch údajů je tam poměrně dost, těch nově zapojených v roce 1945-49. Docela zajímavé jsou i ty vypojené, ale abych zde použil svoji oblíbenou hlášku, nicméně hlavní důkaz zde není. Pardon to byla taková mravenčí práce, která k ničemu nevedla. Ovšem o pár stránek dál se už jeden docela zajímavý důkaz objevil. A to sice byla vyhláška z 23. března roku 1945, kdy tedy jeho energetika, respektive jeho české elektrárny, žádali o vybudování elektrické primární přípojky o napětí 22 000 tisíc voltů a transformační stanice pro štoly protiletecké ochrany české zbrojovky. Což na první pohled nedává nic jako podezřelého, ovšem musíme si uvědomit, že zbrojovka byla na dně bývalého rybníka, tudíž nemohla mít pod sebou protiletecké kryty přímo pod svým areálem. Štoly protiletecké obrany tak musely být mimo areál té zbrojovky, ale co je trošku zvláštní, štoly protiletecké obrany vůbec nepotřebovaly připojení na elektřinu, tím méně připojení 22 kV. Do těch štol, do, do protileteckých krytů se prostě schovali pracovníci, zaměstnanci při náletu, no a když to všechno spadlo, bouchlo, tak zase vylezli ven, svítit si tam mohli petrolejkama, nic jiného tam nepotřebovali. Dál ten papír pokračuje tím, že ediktální řízení, tedy řízení o schválení stavby, mělo proběhnout 21. dubna 1945. Tady bych rád upozornil na takovou jednu zajímavou souvislost, jak se stavělo ve Štěchovicích až prostě do, do chvíle, kdy se ve dveřích objevil ruský kvér, jak já říkám, tak takhle se stavělo i ve Strakonicích, kdy se tedy ve dveřích objevil americký kvér. Jestli proběhlo ediktální řízení, nevíme. Zároveň se dá určit, že to vedení pravděpodobně nevzniklo, že ho asi během 14 dnů do konce války už nestihli postavit. Přesto se nám dochovala ale jedna docela zajímavá stopa, která ukazuje, kam, ten, kam to vedení mělo jít. A sice měla to být taková, řekněme, docela kratičká odbočka na rozhraní katastru Radšovic a Ptákovic a Strakonic, což tedy v dnešní podobě i v tehdejší je pozemek číslo, katastrální číslo 257. Když se na to podíváme leteckou mapou z 50. let, tak to území, to místo je vlastně takový, řekněme, jediný kopec, který se nachází v okolí zbrojovky ve Strakonicích. Což který je vlastně jediné vhodné místo pro vybudování protileteckých krytů. Ovšem, jak jsem se přesvědčil e, na místě, tak e, majitel, současný majitel tohoto kopce, to tam vlastně už dlouho, říká, že tam žádný protiletecký kryty nebyly, tedy respektive až na jeden malý, který léta používal jako zahradní udírnu. Takže e, vyrábět tajnou zbraň v údírně jako úplně nejde. Dá se to uzavřít tím, že to bylo, řekněme, takový krycí úmysl postavit tam vedení a postavit tam něco, o čem se bude tvrdit, že jsou už tolik protiletecké ochrany. Ovšem, protiletecká ochrana tam e, neměla být. Pojďme se podívat na místo. Pod tím kopcem, nebo do toho kopce, se po válce zakousnul malý lom a jak jsem se dozvěděl od majitele, tak když ten lom se rozšiřoval, postupně ukusoval z toho kopce, tak nikdy na žádné chodby nenarazil. Co z, toho, co z toho se dá určit, dámy a pánové, tak jak nebyly hotové Štěchovice, respektive byly částečně hotové, tak nebyl hotový ještě ten odběr, ta. Tá... Ta finální technologie, která měla spotřebovat to obrovské množství elektrické energie. Možná taky kvůli tomu na to zatím nikdo nepřišel, protože kdyby tam něco vzniklo, už by se v tom dál vrtali dřívější badatelé a bylo by to jasné. Takhle jsem se šťoural v papírech a hledal jsem něco, co, co není. Našel jsem, našel jsem právě to. Pojďme ovšem se podívat na, na Štěchovickou elektrárnu zpátky. Víme, že ve Štěchovicích průměrně protéká. To, nebo tou dobou protékalo 80 kubických metrů za sekundu. Jedna turbína spotřebovala v úvozovkách 75 kubických metrů za sekundu. 14. listopadu 1943 tedy šla do provozu první, druhá šla do provozu 23. června 1944. Dá se říct, že toto ty, ty první dvě turbíny byla menší část výkonu elektrárny. Protože ta později domalovaná přečerpávací elektrárna měla výkon daleko vyšší. To co vidíte vlevo dole, tak je plán elektrárny z roku 1938, kde vidíte dvě soustrojí, té středotlaké elektrárny, ta přečerpávačka tam vůbec není, tu tam domalovali později. Výkon té přečerpávací elektrárny, když se pustila do provozu, tak byl dvojnásobný oproti té uh, klasické. Ovšem uh, je, to, je tam zajímavá věc, že uh, ta stavba té přečerpávačky víc než zdvojnásobila náklady a přitom kompletně celé to soustrojí dohromady dokázalo vyrobit méně elektřiny, než kdyby tam ta přečerpávačka nebyla. Protože v momentě, kdy ji postavili, tak měla účinnost pouhých 50%. Tudíž na každou vyrobenou megawatt hodinu přečerpávací elektrárny připadaly dvě vyrobené a ztracené megawatt hodiny na vyčerpání vody nahoru. Původně to podle Československého nebo českého návrhu měla být právě elektrárna, která měla, měla vyrovnávat špičkové výkony. Ovšem v průběhu války ty, se ty špičky a nešpičky zhlazovaly, protože přechodem na totální nasazení, to neznamená, že by všichni totálně pracovali od rána a do večera, ono se vlastně přecházely zbrojovky na třísměný provoz, tudíž ten hlavní, ten hlavní odběr byl, řekněme, řekněme, konstantní, protože spotřeba domácností byla strašně malinkatá. Přesto že vlastně to zatížení energetické sítě s postupným přechodem na válečnou výrobu nedávalo tak úplně smysl. Němci pověstní svou brutální pragmatičností horečnatě naléhali na to, aby ta přečerpávačka šla do provozu. Dá se teda říct, že potřebovali špičkový výkon. Já teď malinko odbočím a Toto je jeden z materiálů výzvědné služby amerického programu Manhattan, který, jak víme, vyráběl jadernou bombu. Američané si všimli, že od jisté doby, a sice od roku 1943, se Německo cíleně snažilo vyvolat dojem, že od vývoje jaderné zbraně upustilo. Takže tím spíš se snažili tu. Případnou výrobu najít, protože je podezírali z toho a měli své informace o tom, že toho Němci tak úplně nenechali, a hledali, dá se říct, si hledali analogii pro to, co vyráběli sami. Tudíž hledali druhý Hanford a toto je, dá se říct, zpráva, jak by vypadala německá, německá továrna na jadernou bombu a je to vlastně zpráva pro rozvědku, aby se pokusila takovou továrnu najít, pokud existuje. Takže, jak si tedy představovali, že by to vypadalo? Nejpravděpodobnější závod ve vojenském měřítku vypadá takto. Místo na břehu řeky, nepříliš blízko města, na kterém se nachází průmyslový podnik středního rozsahu. Zásoby na úpravu vody a chlazení jsou ve srovnání s ostatními stavbami v areálu velké. Mezi neobvyklé prvky patří jedna nebo několik podobných staveb o straně asi 100 stop a výšce 150 až 100 stop, které jsou přiměřeně silně postavené a mohou dokonce připomínat velké betonové nádrže. Ty jsou Velkým množstvím vody z blízkých velkých čerpacích stanic. V blízkosti každé takové jednotky se nachází nízká velmi masivní betonová stavba o podobné ploše, případně je každá jednotka spojená těžkou podzemní nebo povrchovou železnič... železnicí nebo kanálem naplněným vodou s jedinou velmi masivní betonovou stavbou o něco větších rozměrů. Izolované nádrže na vodu a materiál jsou viditelné, pokud nejsou podzemí. U každého masivního betonového objektu lze očekávat velké ventilační zařízení zařízení, pravděpodobně s vysokými komíny, které nejsou doprovázeny žádnými známkami pecí. Obecně se zařízení provodu, ventilaci a vnitřní dopravu vynik, vymykají ostatním technologickým budovám, které bývají masivní konstrukce. Celková plocha střech je menší než půl milion stop. Do areálu ani z areálu se nepřivážejí žádná těžká břemena, i když se mohou po areálu přemysťovat. Pozemní zprávy a dokonce i pečlivá fotorekognoskace by měly takový závod identifikovat snadněji než závod separačního typu, míněno tedy Vemorg, nehledě na fyzické prostředky detekce. Nesmí se zapomínat, že rozsáhlé ukrytí hlavních jednotek podzemní stavbou je možné a pro hlavní jednotky dokonce docela zajímavé. Pomocná zařízení, zejména vodní chladicí systém, Musí být stále ponechány, tedy na otevřeném vzduchu nebo v řece. S vynaložením úsilí však lze středně velký podnik téměř zcela skrýt před leteckými kamerami. Prosím, uh, tady se spojenci dostali tak nějak do, řekněme, do zajetí toho, že hledali něco, co vyráběli oni. Oni tak úplně netušili, že Němci mají ten svůj jaderný program ne soustředěný do jednoho místa, ale na jaderné bombě pracovalo hned několik výzkumných skupin v různých částech Německa a stejně tak jako ta produkce byla těch jednotlivých sub subdodávek pro tento projekt byla rozprostřena. Tudíž tady hledali jednu velkou továrnu a i když teda zmínili, že pokud by to šlo o, o separaci, že by to bylo o něco menší. My v tuhletu chvíli víme, že Němci veškeré metody separace uranu 235 na konci války znali, ale minimálně v těch nejpokročilejších technologiích se nedostali za hranice experimentu. Stejně tak v těch strakonicích se nedostali úplně k výrobě. Pojďme se podívat na to, jak by strakonice vyhověly požadavkům na řekněme výrobu. Ten obdélníček to je areál strakonické zbrojovky. Tak za prvé tvrdí spojenci. Potřebovali dostatek vody. Máme tady řeku Otavu. Potřebovali dostatek elektřiny. To víme, že do Strakonic vedly přípojky ze všech stran. Potřebovali dostatek pracovní síly. Máme tady tisíce lidí, kteří pracovali pro fezárnu, pro strakoverky, ale hlavně pro tu zbrojovku. Potřebujeme napojení na železnici. To zde máme, máme zavedenou vlečku až přímo do areálu zbrojovky. Dokonce máme v těsném sousedství obou areálů i letiště. To letiště tam už za války bylo. No a zároveň máme tu důležitou podmínku, že je to tak nějak jako strano zájmu, že ono vlastně, pokud by to všechno bývalo, bylo ukryto pod zem a začalo se tomu říkat podzemní kryty, tak by to vlastně ani pro rozvědku nebylo nic. Moc nového, zajímavého, protože Zbrojovka tehdy vlastně, dá se říct, neplnila jedno ze zákl, jeden ze základních požadavků, které na továrny tohoto typu byly, a sice, aby, byla, aby byly dostatečně velké podzemní kryty. Zbrojovka je neměla, nebo se o tom aspoň vůbec nic neví. Ten jediný, jakože podzemní kryt, by tam mohl být právě tam, kam vedly těch 22 kV, což už víme, že pro potřeby let, protileteckého krytu je nesmysl. Samozřejmě, je to všechno hypotéza, řeknete si, chtělo by to něco víc, nějaký důkaz anebo indicí. Nevím, jestli je to důkaz, Indicie si myslím, že to je dostatečná. Pojďme se podívat na záznam z kroniky města Strakonice, kde se mimo jiné ke konci války píše, Kromě uvedených pohybů vojska byla zde ještě několikrát menší nebo větší posádka. V posledním roce umístěn pak byl v Masarykově obecné škole a ve škole živnostenské oddíl technický, takzvaný vetrdínst. Ovšem s pozorováním povětrnosti neměl nic společného. V oddílu tom pracovaly i ženy, vše chováno v přísné tajnosti. Na škole umístěny antény vysílacích radioaparátů. Říkalo se, že se tam vyrá Byly součástky létajících bomb V1 nebo V2. Tady musím říct, že součástky létajících bomb V1 nebo V2 se vyráběly v koncentračních táborech. Toto rozhodně nemohla být výroba, mohl to být maximálně vývoj. A V1 a V2 už byly hotové, vyvinuté tou dobou, takže tady je na to třeba se dívat prismatem toho, co viděl člověk, když viděl po válce nějaké nacistické tajné věci, no tak to bylo V1 nebo V2, jasně. Takže to, co se tedy tvrdilo, to působilo u občanstva mnoho obav ználetů, neboť spojenci byli dobře zpraveni o tom, kde se co vyrábí. V den osvobození, 5.5.45, byla posádka ve Veterdienstu zajata a ve škole zůstaly různé přístroje a hmoty, o nichž teprve američtí vojenští znalci usuzovali, k čemu se upotřebovali. Tedy, máme tady jakousi velmi podivnou výzkumnou skupinu, která tvrdí, že se věnuje počasí a přitom jí počasí vůbec nezajímá. Samozřejmě, nemusí to souviset s tím, že s tím, co se chystalo ve strakonické zbrojovce, každopádně ta, ten časový souběh je minimálně velmi zajímavý. Takže, pokud se ptáte, co bylo, co bylo to důležité na Štěchovicích, tak je to elektřina a kam měla dojít? Tak měla dojít do Strakonic, do neda, velmi nenápadného kopečka vedle nebo za areálem Strakonické zbrojovky, kde měly vzniknout protiletecké kryty které ovšem ve skutečnosti nemohly být protileteckými kryty, protože to by se tam nestavila přípojka 22 kV a nestavilo by se do příbramy tak silné vedení, které mělo většinu proudu ze Štěchovic spotřebovat. Skutečně o tom, že většina toho elektrického proudu ze Štěchovic měla být spotřebována ve Strakonicích, to je naprosto jasné, k tomu existují listinné doklady. Co to, co to mělo být, zda to měla být právě tahle ta věc za zbrojovkou nebo ještě něco jiného, to už je v určité míře pravděpodobnosti. Je samozřejmě možné, že tam toho plánovali ještě daleko víc ale o tom se už další dokumenty nedochovaly, protože zatímco tady si to stihli aspoň vymyslet a namalovat na papír, tak u těch případných dalších tajných provozů už by to úplně nestihli. Tak, říkal jsem, že to je výsledek mé 2,5 a půl roku dlouhé práce. No a co by to bylo za výsledek mé 2,5 a roku dlouhé práce, kdybych to taky nehodil na papír. Takže přátelé? Ne? Taky ne? Ano. To je ona. Knížka, která vy, co už sledujete, Facebook. Tak víte, že už jsme si domů navezli 200 výtisků. Pokud byste o ní měli zájem, tak si můžete napsat na obchod zavináč Pokud byste uvažovali ještě o nějaké dřívější, tak je to webová stránka obchod.badatelé.net. No a pokud byste chtěli se zúčastnit křtu knížky, tak ten bude. Ve středu 9. listopadu v 17.30 v paláci knih Luxor. Všimněte si, že na pozvánce na křest není uveden. Kmotr. Je to na přání Kmotra, protože Kmotr nedávno šel křtít jinou knihu a zjistil, že tam proběhlo, přiběhlo tam dost bulvárních novinářů, které vůbec nezajímalo ten křest, ani ta knížka, ale zajímal je, právě ten kmotr. Tudíž, já už jsem to na, na tom Facebooku vykecal, že to bude Ondra Vetchý a je to kvůli tomu, že ke hledání Štěchovického pokladu a ke Štěchovickému pokladu má svůj vztah a tudíž mám povoleno jednotlivým novinářům vykecávat, že to bude Ondra Vetchý a mám povoleno vám to vykecat, že to bude Ondra Vetchý. Tudíž bude to on. Takže, ale teď mě trošku, ve mně trošku hrklo. Knížka, kterou si můžete objednat u paní Kolombové, tak tu teda vidíte takhle. Fyzicky vypadá takto. Mám z ní ohromnou radost. No a když jsem to vykecal na Facebooku, prvních několik desítek už zmizelo a pokud se nám rozhodnete doma v řevnicích uvolnit chodbu od těch beden, tak uh, budu strašně rád. Uh, slíbili jsme panu nakladateli, že dodržíme doporučenou cenu 399 korun, aby velcí knihkupci uh, mohli. Uh, aby jsme jim vlastně nebrali jejich obchod, když se rozhodnou dát nějakou slevu, aby jsme jim nekazili jejich obchod. Takže tady to má tu drobnou výhodu, že když si o tu knížku napíšete a budete chtít nejenom podpis nebo věnování, tak paní Kolombová, která už teďka sedí na pětě u počítače, tak paní Kolombová to velmi ráda vyřídí. Takže jsem zvědav, jak náročné večery budeme mít v nadcházejících několika dnech a týdnech, pokud jde o předchozí dva roky, kdy jsme tady pouštěli do oběhu ať už Štěchovický poklad, Konec legend, tak Nacistické poklady a STB tak jsme zjistili, že ty večery byly poměrně dlouhé a zjistili jsme, že zvládáme maximálně 50 objednávek za večer. Máme teda teď už méně 200 knížek na skladě. A položenou tlapu u velko skladu máme na dalších třech stovkách. Já doufám, že dojde aspoň na těch 200. Spousta lidí se teďka, mých kolegů, kteří vydávají knížky, se strašně bojí, že se přestanou prodávat. Já tak trošku doufám v to, že teď, když budeme všichni před Vánocemi tak nějak jako přemýšlet, jak drahé dárky pořizovat, takže přeci jenom ti, co dřív pořizovali dražší věci, teď půjdou do těch knížek a že by se to mohlo nepoznat. Takže, dámy a pánové, tolik tedy novinka, ze které jsem velmi, velmi napjat, tolik i ke křtu, na který se velmi těším, i když jsem také velmi napjat, no a uvidíme. Zase jsem se trošku zakecal, tedy končím úvodní referát a otevírám diskuzi. Tak, ještě dodám specialitku. Ona ta knížka, a vidíte ji tady, už jsem si vyzdobil, je takový tak trošku experiment, musím vás varovat, protože když jsem vydal, když jsem podepsal smlouvu s nakladatelem na štěchovický poklad, tak týden na to zavřeli badatelny a já jsem nevěděl, jak ta knížka dopadne. Spisovatel faktu, který píše Knížku, o které neví, jak dopadne, je nešťastný člověk. Když tedy loni na podzim jsem se naplno pustil do, do této knížky, i když já už jsem ji tak nějak s tou vidinou, že ji třeba vůbec nevydám, protože nic nezjistím, tak když jsem se do ní pustil, tak jsem na to šel tak trošku jinou metodou a Zní to, zní to praštěně, ale e, tahle ta knížka je psána deníkovou formou. E, já jsem tam prostě zaznamenal celé své pátrání od e, podzimu 2020. E, ano začíná to pondělkem 12. října 2020, kdy vycház... to byl přesně den, kdy vyšel štěchovický poklad Konec legend a vlastně já jsem pokračoval v pátrání. Takže kromě toho, jakoby v jiných knížkách je přehledně, co jsem zjistil, tady je zachycená i cesta, jak jsem se k tomu dostal. Tak, ale pojďme se podívat, jestli už náhodou, tady nejsou nějaké vaše dotazy. Filip Vojtěch, už mám knížku doma, v útrý objednáno, ve čtvrtek jsem ji měl doma. E, ano, to je pochvala pro paní e, Kolombovou, e, která mě prosím pěkně honí jak nadmutou kozu. E, takže e, k tomu můžu říct. E, Radek, moderátor, k těm Vánocům lidé mají na výběr tři páry ponožek nebo kniha. No, ano, prosím, to je, to je věc, která se tak nějak jako, dá se říct, jako srovnává. Já jsem rád za to, že ty knížky nezdražují tak strašně moc. Tak Kolik váží, kolik si jich změstí, změstná do jedné zásilky přes zásilkovnu? Samueli, když si objednáte jenom jednu, ona má něco přes půl kila, takže se dá poslat i jako doporučený dopis. Pokud se posílá jenom jedna, tak je o něco výhodnější česká pošta a její doporučený dopis. Pokud jich je víc, tak už to doporučeným dopisem nejde, ale. Dá se přes tu zásilkovnu. Já to teď jako úplně nemám, ale vím, vím, že problém snad. Loni snad poprvé tak nějak, že jsme se nemohli vejít, bylo snad ojedinilý, ojedinilý případy, kdy si někdo objednal dvě sady všech knížek, to znamená deset kousků. A Teď teda, pokud si někdo objedná celou sadu, tak to bude šest kousků, ale přes tu zásilkovnu to nějak e, protlačíme. E, paní Kolombová je v tomto velmi e, vynalézavá. Když je ten e, křest e, No, křest je 9. listopadu v 17.30 v Luxoru na Václavském náměstí. Předpokládám, že tam budou i poklady. Já, když jsem se tam byl nedávno mrknout, tak tam ty moje knížky jako měly a předpokládám, že od takové trestuhodné věci, jako že by tam se křtila knížka a nebyly tam její sestřičky, takže od této věci, k této spozdilosti doufejme nedojde. Pokud by nedošlo, domluvíme se. Na místě. K tématu, co jste kdy neprodal jako autor ve vašem autorském? Tak nevím, co jsem neprodal. Všechno máme. Co je vyprodáno? Pokud vím, tak to byla ta omezená, omezená edice badatelských placatek. To je vyprodáno, docházejí nám propisky, několikrát jsme museli doobjednávat mikiny a ty, ty další věci tam ještě nějaký jsou. Tak, elektronická podoba knížek, prosím pěkně, zkuste se podívat do online knihkupectví. Nakladatel to má ve smlouvě, že ji může vydat. Já jsem zjistil, že jedna, a byly to tuším ty nacistické poklady, že to nějakou dobu trvalo, než vylezla. Ne, buď to, to ty nacistické poklady nebo Štěchovický poklad byl, že nějakou dobu nebyl, ale pak jsem zjistil, dozvěděl jsem se, že jo. Takže měla by být. Uh, tak, co se dělo s tou těžkou vodou, co tam údajně měla být vyráběna, k čemu je takový sejraj right dobrý? Vendulo, tak uh, ve Strakonicích ještě žádná těžká voda nebyla vyrobená, k čemu je ten sejraj right dobrý? No, uh, když chcete vyrobit jadernou zbraň, tak můžete ji uh, vyrobit na plných odstředivkách, což jsou stovky tisíce otáček za minutu, nevím skutečně, kolik uh, přesně. A uh, zároveň... Uh, je to strašně náročný, trvá to několik měsíců let. Nebo můžete nalít těžkou vodu do reaktoru, přidat přírodní uran, nechat proběhnout štěpnou reakci, no a chemicky oddělit plutonium. Ta nejvíc energeticky náročná věc, která v případě právě těch odstředivek jsou ty odstředivky a separace uranu 235, je v téhle té cestě nejtěžší je právě separace té těžké vody. V okamžiku, kdy máte těžkou vodu a má máte přírodní uran a my víme, že třetí říše měla víc než tisíc tun uranové rudy k dispozici. Jednak z Jáchymova, jednak z belgického Konga, když okupovali Belgii. Takže rudy měly dost, měli ze zač, aspoň ze začátku měli velký náskok v tom, že měli těžkou vodu a, a tak dále. Samozřejmě a knížka Atomový protektorát není jenom o tom, kam vedly dráty ze Štěchovic. Takhle to, bych, to by mě asi na nakladatelství pěkně dali. Ona samozřejmě není jenom o tom, kde tedy měla skončit ta elektřina, ale je to samozřejmě o něco širší. Já si samozřejmě ještě tady Obsahu té knížky, ještě sem tam vrátím, ale je to vlastně o tom, jak celý, nebo celý jak protektorát Čechy a Morava, o kterém se má za to, že to byla vlastně, dá se říct, výrobní základna pro klasické konvenční zbraně byla ve skutečnosti vývojová základna pro nejhorší zbraň, kterou naštěstí Hitler nedokázal použít. A jsou tam i, troufám tvrdit si, i docela zajímavé informace o tom, jak daleko se hitlerovci v tom vývoji dostali a některé ty věci jsou, řekněme, až trošku jako, no běhá z nich mráz po zádech, jako, možná starý vtip, že tým Adolfa Hitlera skončil ve druhé světové válce na druhé Místě získá znovu svou platnost. Tak. E ale to jsem se zase zakecal ještě si dovolí Filip těch menší dotaz ke Štěchovicím v roce 1942 to vedení bylo něčím napájeno nebo si to ta, jen tak předpřipravili do spuštění první turbíny no oni si to samozřejmě nejenom předpřipravili a v, tě, v, v těch fondech jeho, české, jeho českých elektráren se dochovali zprávy o tom, jak to fázovali a jak to propojovali a že jim to trochu zlobilo a že po nějaký závodě museli schodit to napětí z 100 kV zase zpátky níž na 22 kV, tak tam ústřední elektrárny proud posílali. Jednak hlavní zdroj elektřiny pro ústřední elektrárny byla elektrárna v Ervěnicích, kterou mimo jiné nacisté velmi, velmi plánovali rozšiřovat, měla to být jedna z největších tepelných elektráren na světě, nebyla úplně největší tepelná elektrárna a zároveň ta propojka, která vedla, vedla od Vraného nad Vltavou, takže dá se čekat, že ten prout, který tam šel, byl i z Vraného i právě z dalších zdrojů středních elektráren. Kamil Čermák křestu bude možnost něco zakoupit. Prosím pěkně, ten křest bude v knihkupectví, tudíž tam bude možno zakoupit celý sortiment toho knihkupectví. Tak, Michal H. Já chci ale knihy od vás, nikoli podporovat luxor, a vezměte mi, prosím, i propisky na VN. To mám kousek, tak se stavím díky Michal od Starých autobusů. No, takhle, Michale, tady může být trošku problém. Já bych do... VN neměl tam do provozovny vnášet jiné knihy, než ty, které budou mít oni na skladě. Pokud chcete knihy ode mě, napište paní Kolombové. Budete je mít dřív. <laughs> Troufám si tvrdit. Zejtra, když to s paní Kolombovou vyřídíte, v úterý bude na cestě a věřím, že už ve čtvrtek ji budete mít. Uh, tak, uh, nestihl jsem začátek, tak se omlouvám. Ha, ahoj, Bobe, ty sudy s radioaktivním materiálem, které si měli rusové jako obvykle přivlastnit, to s tím taky souvisí. Uh, tak ono to částečně souvisí, uh, ty uh, těch 38... Uh, a půl tuny uranu koncentrovaného, který byl ve, ve skladu kovohutí příbramských, evidentně proto byli připravení. Byl to Jáchymovský uran, který se v příbrami odstnul na konci září 1938, když ho Československo po podpisu Mnichova velmi rychle odlifrovalo, což vyvolalo diplomatickou roztržku z třetí říší, která požadovala návrat nakonec se do toho Jáchimova Vrátila zhruba polovina, zbytek tedy zůstal v příbramy, kde se postupně spotřebovával až do roku 1942, kdy úřad říjského protektora zakázal jakoukoliv manipulaci s tím uranem. Část se ho podařilo zachytit po válce v Trajbachu v Rakousku, kde ho teda zabavili Britové a odvezli a nevrátili do Československa. No a všechno v ostatní v říjnu 1945 odvezli Rusové. Odtud tedy ten drb, že něco podobného, že vlastně nějaké podivné bedny tahaly z dolu Ana. Oni je z dolu Ana, ale z areálu dolu Ana, protože areál dolů Ana a příbramských kovohutí spolu sousedili. Tak, Eddie van Bielen, už jsem to poslal stovečku euro. Ježíš Maria, tak za to budete mít knížek, jak Ježíš Maria. Díky za donate. Jiří Rychvalský, taky děkuju. Dotaz tam úplně není, tak zůstanu u poděkování. Zdravím ze šumovice, co takhle podzemní vojenská nemocnice z druhé světové války. Nevím, jaký místo máte na mysli. Dobrý den, tušíte, co tehdy, co tedy hledal ve Štěchovicích Gensl? No, na to já mám svou vlastní teorii a dostanu se, dostanu se k tomu, věřím i tady i, a věřím, že i kolegové ze seznam zpráv. Můžu k tomu říct, že Helmut Gensel, kam se na něj hrabe Harry Línek a on se mi vlastně částečně i přiznal, k čemu všemu se mi přiznal, to si zatím nechám na pozdější zpracovat ale Helmut Gensel tam ve skutečnosti nic nehledal, respektive hledal tam laciný zdroj vlastní obživy, což se mu podařilo. A za veškerými řečmi o štěchovickém pokladu od roku 1964 až do roku 2022 stojí Helmut Gensel o promine Helmut Gensel. A vím to, dokážu to, zůstaňte na napříjmu, dozvíte se všechno. Tak, RG6910 vedení Strakonic mělo celkovou kapacitu 33 000 kV, ampér, což je celkem mazec. E, nevíte, jaká spotřeba CCA byla ve Vmorku? Jaká spotřeba CCA byla ve Vemorku? Nevím, ale vím, že na začátku 20. století, kdy ta elektrárna šla do provozu, tak měla něco kolem 100 MW. Když to teda e, srovnáme s těma štěchovickýma a 70, tak samozřejmě je to víc, ale. E, ta továrna samozřejmě um, mohla tedy spotřebovávat maximálně těch 100 MW, víc toho tam nebylo. Tak. Uh, pojďme dále. K tématu je v knížce vysvětleno, co ve Štěchovicích dělali hitlerovi horníci SS Stollenbau. To jsem zatím bohužel do knížky nedával, protože co dělali hitlerovi horníci SS Stolenbau ve Štěchovicích, nevíme. My víme, že se tam zdržovali, respektive, že tam byli asi měsíc ubytování v ženejní škole SS, ale jestli se tam něco učili, nebo jestli tam něco, něco provozovali a jestli to, to co provozovali, kopali, bylo ve Štěchovicích nebo dál skutečně úplně netušíme. A, tak. Aha, pojďme dál. Gratulujem další knížce. Chci se zeptat, jak jde spolupráce na scénáři, respektive zda se pracuje na filmu. A, na filmu na žádném v tuto chvíli nepracuju. A, to teda už fakt nevím. A, dovolil bych si upřesnit, že zbrojovka nestojí na místě bývalého rybníka, na místě části Bladského rybníka, naopak, stojí část Feska. Tak to, se, tak to se lišíte od toho, co jsem se dozvěděl ve Strakonicích já, a hned od několika lidí najednou. Miroslav Šámal, díky za to téma. Štěchovice mi žijí od dětství, já taky. Helmut Gensl má rodinné vazby na Louny a můj otec pochází z Příbramy, takže téma mě zajímá už od 90. let. Ano, prosím, můj tatínek dělal střel mistra na uranu v Příbrami, takže taky k tomu mám trošku blížší vztah. A konec konců vyrůstal jsem na chalupě kousek od Štěchovic u babičky a u dědy, trávil jsem tam víc než tři měsíce v roce vždycky. Tak, proč je ta těžká voda tak vzácná? No, protože je přibližně 0,7% a má ty fyzikální vlastnosti tak malinko jiné než klasická voda, když se to takhle můžu říct, takže se z toho velmi blbě dostává. Je to, dostává se z toho podobně blbě, jako se dostává uran 235 z přírodního uranu, kterého je tam taky míň než 1%. Ten test bomb v Durinsku 1944 v tom taky hraje roli. Pozor, test bomb, test bomb v Durinsku byl v březnu 1945, taky v tom hraje roli, taky se o tom v knížce dočtete. Co zatím jsem k tomu dokázal sehnat, když jsem teda prošel těch několik tisíc stránek a záznamů amerických tajných služeb a čeká mě ještě několik desítek tisíc, ale dá se čekat, že v roce 2025, pokud má spisovatel Milan, Milan Siruček správné informace, tak by se mělo hodně odtajňovat, třeba se něco nového dozvíme. Tak, e Můžete poslat knížku i na Slovensko? Ano, určitě po Evropské unii není problém. Mimo Evropskou unii problém je. pokoušili jsme, jsme se to párkrát zlomit v Británii a ve Švýcarsku. Nějak se to nakonec povedlo, ale bylo to strašně moc. Uh, gratuluju, ale konec to není. Tyto nacistické plány měly časový harmonogram vítězství, který běžel i po konci války v Latinské Americe. Uh, bádám úspěšně o nacistických nosičích jaderných zbraní. No, tak to jsem případně zvědav na vaše výsledky. Tak, uh, slyšel jste o americkém programu Alsos na konci druhé světové války? Ano, v rámci přípravy téhle té knížky jsem procházel i jejich materiály. Uh, Durinsko, já jsem slyšel něco o testu v Baltu. Prosím pěkně, ty podezřelé pokusy, z nichž nejlépe je zadokumentovaný ten pokus v tom Durinsku v březnu 1945. Tady taky dávám dohromady. Ono byly, ta místa byla tři, o kterých se hovoří. Samozřejmě je to tedy ostrov, poloostrov, ostrov Rujana. teď nevím, to byl ten podzim 1944. Dokonce se tvrdí, že tuhle tu zbraň, tenhle ten pokusný výbuch provedli v Osvětimi. Já to nepovažuji za tak moc pravděpodobný, ale je mi zase divný, že poté, co tenhle ten test údajně v Osvětimi proběhl, tak Heinrich Himmler velmi přesně věděl, že v epicentru výbuchu bylo 6000 stupňů a že vězni koncentračního tábora, který byly v okolí, tam umístěný schválně se vypařili. Což někdo, kdo neslyšel, neví o jaderném výbuchu, je dost podezřelá, podezřelé přesná informace. Tak, není těžká voda 2H, 2O, ne, je to D2O, je tam, pokud vím, o jeden neutron víc, e, tak e, těžkou vodu neples s peroxidem vodíku, Franta Horák, děkuji za donate. Myslíte, že Strakonice vybrali i s ohledem s uranovými důli, zdroji v příbramy. No to nevím, každopádně je docela zajímavé, že nedaleko Strakonic v Modlešovicích se experimentovalo s těžbou Toria což dneska thorium je velmi zajímavý zdroj energie, velmi zajímavý zdroj do jaderných reaktorů a thorium se, respektive monazitové písky, se zkoumaly v roce 1944 a i to jsem se snažil, i to jsem se snažil nějak zachytit. Každopádně nemyslím si, že to byl ten nejdůležitější důvod. Skutečně tam spíš bylo, hledali nějaké příhodné místo a e, našli ho ve Strakonicích. Tak moc se mi také líbí styl, jakým je kniha napsána, Filip, jo, vy máte Už ten deníkový styl by se mi klidně zamluvil i u budoucích knížek. Je to takové autentické. No, já jsem samozřejmě, za prvé, na jednu stranu je to znouzectnost, na stranu druhou je to věc, která e, má svoji, dá se říct, hodnotu, protože e, když jsem dělal ty předchozí knížky, tak jsem vlastně něco zkoumal, nějak zkoumal, pak jsem to nahrnul na hromadu a pak jsem z té hromady postavil bábovičku. No, zatímco tady máte v tom vlastně i tu informaci i o tom, jak jsem na tu bábovičku schánil ten písek, kde jsem třeba zjistil, že nikdy žádný písek není a tak dále. Tak, dále, Aha. Ještě k tomu vedení do Strakonic bylo 22 kV nebo 110 kV, nějak jsem to nepostřehl. Do Mirovic bylo těch 110, tuším. Já nevím, jestli to bylo 100 nebo 110, mám pocit, různě se to maluje, ale z Mirovic do Strakonic to bylo 22 kV. Tak, prosím, knížky jako mluvené slovo vaším hlasem. No a kdybych asi tak jako bádal, když bych ještě namlouval tyhle ty strašné elaboráty, Huh. Tak, uh, torium vystavené teplným neutronům se mění asi ve dvou krocích na štěpitelný uran. Děkuji za upřesnění, nejsem jaderný fyzik, takže vám k tomuhle nedokážu říct víc. Uh, a jsem rád, když zaskočíte, uh, když zaskočíte vy. Co tedy uh, dál? Hele, ono je, ono je 9 hodin. Uh, mě vázne dodávka knih na nenaskladněných knihách Davida Černého, jinak už bych asi měl atomovku taky doma. No jo, s Davidem jsme se domlouvali, že se domluvíme a on se teď nějak vrátil z té Jižní Ameriky, vidíte, děkuji, že jsi mi to připomněl. E, namluvit ve spánku a finský krajánek Stlumen, Hergot, tady zase panuje režim dneska. No, to jsem teda, to docela koukám. Tak, ve spánku namluvit. Jo, ano, ano, děkuji, děkuji za typ, e, tam je docela problém, já ve spánku chrápu, takže bych se sám sebe rušil, takže to asi nepůjde. Tak, e, další, jak si vysvětlujete, že v místě krytu nebyly žádné budovy, aniž toli přeci je mohli budovat souběžně s elektrickou sítí. No, prostě, e, musíte to brát tak, že se to snažili nějak horko těžkodá dohromady a Něco hold bylo dál, něco hold dál nebylo. Vemte si, že soustrojí 3 a 4 ta přečerpávací elektrárna na konci války taky nebyla hotová. Takže nebyl zcela hotový, řekněme, ten, ta, ta výroba a spotřeba. Tak, neměli Štěchovice souvislost s podzemními továrnami v železničních tunelech v rané Davle. Pozůstatky válečné výroby byly v davelských tunelech až do 90. let. Nevím, jaký pozůstatky tam byly, ale tyhle ty továrny Omega s tím rozhodně neměly nic společného. Tak, zkusil někdo vzít v osvětí mi dozimetr. No, to nevím. Já v tom stlumení krajánka nefiguruji, dnes fakt ne. Nevěřím Dotaz na čachtice? Ne, ne, ne. Finský krajánek, já jsem se smazal sám, přísnost musí být. A zdravím Laca. Ano, Blaumajze, výroba leteckých součástek. Máte tady info od odborníka. Jinak samozřejmě, pokud se budete ptát na to, zda jsme udělali nějaký podrobný průzkum ve strakonicích ohledně podzemních prostor, tak správná odpověď je zatím nikoliv. Pokud jsem s tím Laca zaujel, vím, že jsem ho trošku o tom informoval, tak možná, že ještě na něco dojde, ale ani místní nikdo o žádných protileteckých krytech neví, což je mi minimálně podezřelé tohle je teda poslední díl o štěchovickém pokladu. No, nevím, jestli přímo o štěchovickém pokladu, no, kdo, po, kdo, po dnešku bude tvrdit, že existuje štěchovický poklad, tak půjde za dveře, to za prvé, ale eh, některé věci z té knížky bych si ještě jako, jako vypučil, eh, zároveň bych je ještě trošku rád rozvedl, protože za prvé teda já jsem eh, teda odhodlán nevyžvanit úplně všechno, co v té knížce je, protože bych si tím sám podřezával svou větev, ale zároveň od napsání knížky se mi dostalo sem tam i něco, i, i něco nového do rukou. Mimo jiné je to originál knížky Luigiho Romerzy, což byl Mussoliniho novinář, jediný údajně přizvaný k tomu jadernému testu na Rujáně. Mám knížku teda v tuhle tu chvíli v italštině a až se s tím nějak poperu, tak uh, bych to tady nějak zpracoval. V knížce to není, takže si ji úplně nebudu, nebudu ničit, ale zároveň vás s těma štěchovicama nebudu tak nějak úplně válcovat. Uh, možná řekněme tak ještě tak jeden, dva streamy, který s tím nějak budou souviset, ale mám už taky spoustu jiných zajímavých témat. Tak. Uh, tak dále. Uh, uh, Domirovic vedlo 26 400 kilovolt amper do strakonic jen 3300. To bylo ovšem to jedno vedení. Pozor, musím upozornit na to, že do, do strakonic toho vedlo víc. Je to celkem rozdíl. Podíval bych se na Mirovice, jestli v Mirovicích končil tak velký výkon. Ano, končil. Tady je zase ještě druhá věc. Milý RG, já jsem našel jednu z možných věcí. Nemůžu říct, jestli to byla věc jediná. Myslím si, že Uh, je dost pravděpodobné, že toho měli za lubem víc, ale nedochovali se k tomu papíry. Takže uh, protiletecké kryty údajné, protiletecké kryty u jsou jasné, jestli toho mělo být víc. Nedošlo ani na schvalovací řízení, tudíž o tom nejsou žádné zprávy. Svědci bohužel už nejsou mezi námi. Já jsem se samozřejmě ptal po Strakonicích, jestli někdo náhodou vetrdýnst a podivní věci nepamatuje tak kdybych byl býval, přišel ještě před 20 lety, tak jsem měl šanci dneska už to bohužel nic takového se nedochovalo. Takže zmínka v Kronice je to jediné, co víme o, podivném, o podivné službě ve Trdínst, kterou počasí vůbec nezajímalo. Tak pomalu jdeme do finále. Takže ještě několik... Jo, že... Pepa Mužík zítra oznámí nález. No já o tom nepochybuju, že zase oznámí Pepa Mužík nález. No, <laughs> uvidíme, co, co, oznámí, že našel a co ukáže. Poklad ve Štěchovicích spočívá ve schopnosti lidí zkrotit sílu vody, přeměnit ji na zdroj, který používáme. No ano, přesně tak. Uh, uh je Vranská, a to je jasné, už se dobádalo až bude, až bude co zveřejňovat, tak se to dozvíte. V tuto chvíli zatím ne. Případ studna je už teda uzavřený definitivně, no až na jeden malý krůček, který nevím, jestli přinese nějakou novou informaci, už asi jo. Tak, pojďme tedy ještě se podívat. Jasně, že štěchovický poklad existuje, kdyby neexistoval, tak to není o čem streamovat, psát, debatovat a tak dále. No vidíte, a já tady tvrdím, že štěchovický poklad není. I když se teda o něm tak rádi bavíte. No, 1750, jsem vás tady málem, mám pocit, viděl. Bleh, to je teda neuvěřitelný, že i po takovou dobu, co to tady dřením, už dá se říct několik let, vás to ještě pořád zajímá. To mě, to mě teda docela překvapuje. Už, už, si s tím trochu sám sobě možná přijdu malinka, to někdy otravní. Co ta další chodba v Richardu, už se to nějak dalo do pohybu, vendulo, až bude něco, co by se dalo zveřejnit, tak se to samozřejmě dozvíte. Děkuji za dnešní stream, už se musím rozloučit. Já už skoro pomalu taky. Takže chci vidět, zda mě náčelník pošle za dveře. <laughs> tak uh, jo. Dámy a pánové, natáhnul jsem trošku svoje povídání. No a uh, tak jsem malinko protáhnul tedy i uh, vaše dotazy. Pomalu se. Uh, dostáváme do finále, dneska bylo přes 18 sledujících, děkuji milý krajanku, vůbec jsem neměl furt to čas tak sledovat, občas jsem tak nějak mrknul, takže dámy a pánové, možná že se příští týden uvidíme trošičku jinak pokud všechno dobře dopadne tak bude jeden velice zajímavý objev formou premiéry a je to věc, která tady už taky nějakou dobu tak různě probíhá. Zároveň jsem v posledních dnech zjistil, že některé mé marné boje se dostávají do zcela nových dimenzí. Takže dá se čekat nový pořad na obzoru. Musím ovšem to ještě dát nějak dohromady a hlavně se musím zpamatovat ze svých proher, protože občas, co s jak velkou stupiditou se potkávám, tak to mě teda nepřestává překvapovat. Tak tedy, dámy a pánové, děkuji za sledování, děkuji za podporu. Pokud vás atomový protektorát zaujal, tak velmi rád na příštích několik večerů zruším večerní odpočinek a budeme s paní Kolombovou podepisovat a posílat. Jsem velice rád, že se podařilo tohleto úsilí, které původně mělo být marné, aspoň jsem to tak čekal, že se ho podařilo přetavit do. Tohoto hmatatelna. Pokud přijdete na křest, rád vás tam uvidím. Možná tam bude trošičku strkanice, uvidíme. Mějte se pěkně, přeji samé dobré zprávy, nebuďme píce. No a zase někdy příště. Dobrou noc.